Všichni vás vítám u dalšího videa na hru Sea of Thieves a dneska to bude zajímavější, protože jdeme další Tall Tale of the Great Pudding, chtěl jsem říct Great Pudding a Tall Tale of Taskmaster, což znamená, že tam bude spousta pastiček, dvakrát jsem u toho dostal infarkt, naštěstí mě to nezabilo, dotočili jsme to, byla to docela dost velká zábava. Akorát jít po stopách blázna, který dělá neustále a všude pastičky, které se vás snaží zabít, několik zajímavých hádanek tam měl, no byla to celá a celá nebezpečný, hlavně pro mé srdce, no nic, doufám, že si to užijete stejně jako my a uslyšíme se u dalšího videa s tím, že poslední video z této story linie bude trošku později. Z toho důvodu, že chceme nejdřív dodělat tady kolegovi level 50 u všech ostatních frakcí, aby byl legendární pirát jako já. Takže možná bude trošku pár dní zpoždění s tím posledním dílem, ale mezi to jsem dal pár slibů mezi vámi, mezi svými odběrateli na určitá videa, takže mezi ní to proložím určitými videí, takže to prostě tam něco bude. Ne, no nic, to je of the pudding. Of the great pudding. Ok, great pudding. OK. To je asi první story a poslední, který může začít tady na tomto ostrově a skončit na tomto ostrově. Looks like it's back to the stale bird seed for me. Truth be told, no one's seen the trap maker in ages. I did find these notes she left behind, though. Seems to me she was put to work designing traps for old Briggsy herself. Looks like she left a trail to follow that leads all the way to Briggsy's stash. Maybe you can use them to track it down. Squawk, just watch your step. The trap maker has a very particular sense of humor. Maybe come tell your old mate Salty if you find her, yeah? Not that it's partly his fault she was kidnapped or anything, you understand, but... Squawk! Squawk! Bye for now! Salty, this is best! This is... Squawk, squawk. Jo, Salty je best. Máš hotový? Jo, jsem to dávno dal pryč. Jo, dobrý. A já mám vlastně pořádný věc. Tak se ukaž. Já si jdu číst. Jo, já se tak bylo vyčtu. Best. Jasný, to je v pohodě. A je to bezvaná hádanka, ale tu znám. To nás asi pravděpodobně zabije past. Já si taky myslím, ale... Dívej, tady je první deníček. Počkej, já se tady koukám všude, co tady je. Nic moc, dívej. Tady je první deníček o perfektní pasti. Počkej, já mám problémy tady. Mě otvírá telefon furt. Přitom jsem dal jasně nabíjet jenom jako na baterii. Nevím, co to má za problém. Dejte. Tady máme to. Aha, Move Skeleton Arms. Jo, však jo. Jasně. Tady to. Perfect no. Trap. A tady jsou ti dva milenci. Tady, počkej. Tady jsou ti skeletoni v okolí. Forsaking Capitán spojí Fire and Ash. Two hands lovers to face to destiny. Pomilenci čelí svému osudu. A jaký kapitán ohnívej si taky svým určitým osudu čelit. OK. Dáme toto k sobě. To ty two lovers. A tady je co? Jo, to je ten skeleton s maskou. A tento chlosto, OK. Kapitán. Sorry, jsem si chtěl číst v klidu, když jsi něco říkal. Dobrý, v pohodě. Jo, tadyhle jsou ty kostlivci, který na to koukají, čili tadyhle to bude určitě něco pod tím, ne? Nevím, zkusíme. Počkej, no, zkus. Nic. Nedá se kopat? A to by měl všechno, protože máme skeletony, že se drží toho, že...
Počkej, přestaň s nima chvilku hejbat, furt s nima hejbem vlastně a... Co to je za hudbu? Nevím. Něco se tady sesunulo z vrchu. Jo, to je ono! Spyglass. Nice! Teď jsme na to přišli. Oh. Trapmaker's notes! Hej, podívej se přes ten dalekohled! Mám tě v oku. Aha, tak já už vím přesně, co dělá dalekohled. To bude hustý. No to je masakr. To bude jak hvězdy, akorát smrtelný. OK, now you on a special glass, this you can see a trust and key. On the plunder by my treasure mark stand up. Place and drink to be strong. Jo, vidíš, tady jsou ty... Jo... Ty pytla. Tady se musíme postavit na ty jeho ty, že? Jak to bylo? Postavit se na to, že jo? A nový hodně musel si hrát test, jestli can be the trusted with you store a key. A plně si my pressure mark stand in place, jo. Jak mě může promlouvat kámen do prkínka? Ale location spoken to you. Já už to vidím! Kde? Já už to vidím. To prdele. Kde. Hned, já to z toho musím taky dostat, já ti to ukážu. Do prdele. Pak je to tam na vrchu, ale na takovým místě, na který jsem to vůbec nečekal, když jsem skočil dolů, tak jsem to uviděl. Počkej na vrchu, jo, na tým kamenným. Ať tam skočíme spolu, protože to je fakt. Ježišmarja. Jo, už to vidím. Hezký, koukám, že ta bouřka tak jako se točí okolo. Au! Tady v smíchu. To bylo hnusný. To bolí. Tak pijem. Asi jo, počkej, tak já si to vytáhnu. Pojďme radši stát na tom. No, já může. Au! Hele, na zdraví. Na počkej, já si dám jenom to, já mám strašně malinko. Já piju. Já piju. Piju taky. Piju. Dobrý, už to mám vypitý. Dobrý, tak, a stojím. A promlouvá k tobě... Ke mně nepromlouvá nic. Co má ke mně promlouvat? Já nevím. A... Stand in place? Ah, já jsem spadnul, tyhle. No, stand in place. Wood and iron maybe... Tools to save my soul from greedy fools. Co z železného a dřevo? Has the location spoken to you? Uvidíme. Počkej. Pojď kousek zpátky. Kusinka, no. Stůj a no. Kopni. Dopředu. A kopni. Já jenom, že bych i to... Jo. Flaška, vole. Stone, teda wood and iron spoke no. To you. Jasně. Železo a dřevo, kurňa. Natoč si notes. Okej. Okay. To bylo. A přestalo pršet, super. Traps and treasure. King craft of field of... Na vrchu je. Dobře. Musím vyskákat. Tak já ještě se kouknu do knížky jednou. Ale nebo si chci, tak můžeš říct, kde můžeš kopnout. Tamhle je kámen. No tak řekni. Jdeš dopředu k tomu kanónu. Ten po nás střílel před chvílí, ale nám potopil loď. A trošku stone, dozadu. Ano, čili ke mně. A nalevo tvoje. A ok. Tak to má větší... Já jsem tak odhad. Tak to má větší toleranci, než jsem čekal. Tak ukáž další.
To je další lokace, že jo? No, další lokace. Hej, já jdu si to kopnout, to vím přesně, kde je. Wood and stone? Hop! Au, moje nohy! Co to bylo? Právě nám bouchla loď a hodně, hodně. Ne, bacha, utíkej, utíkej! Utíkej, pryč! Směrem počkej, na... ale já potřebuji ten gunpowder! To si děláš, prdel! Zdrhej, až do vody, zdrhej do vody, zdrhej! Za mnou! Tady, pojď. Až leto přežila? Myslím, že ne. Ten první výbuch byl přímo u ní, Tak, a co teďka? Já nevím, ale vzal jsem ten... A vzal jsi ty notes? A to byly nějaký notes? Ne, ale teď ještě jsou další lokace přece, tak můžem zkusit. Ale to je blbost. Já nevím, jestli tam byly notes, a když máme gunpowder, tak co s ním? Sailor's Bounty. Sailor's Bounty key as deep into cave where water sleep. Also, I left a surprise for you. jo, díky, ale se dostal infarkt. Ty vole, pěkný exploze. Ty pítlo. Jdeme radši jinou cestou, přitom je to jedno už. Jako já se bojím, jako... Nevěřím mu. Lukáč, jak vypadá ten gunpowder? Jo, jeho, klasický. Ne, už vidím ten ostrov, v dálce. Help, help, na loď, help, help, help. Co? Asi jdeme ke dnu. Proč jdem ke dnu, nebo co? Pojďte se na loď a hned to zjistíš. Já se snažím. Jsem byl na ostrově, pamatuješ? Jo, já vím. Plavat, paně. Nemůžeš mi to říct, ať jsem aspoň trošku připravený. Na tohle se nedá připravit. Zmizela ta pevnost. No aha, tak to řeknu. Prdele. OK. Jak chceš, kámo. Dobr, ne! Oh, hail to! Save me, you... Hej, já ho rozsekám, jak je to... Uzvracím. Asi jsem otrávenej. Au. Topím se! Ne. Nesmíme se potopit. Teoreticky máme minilodičku, možná na minilodičce. Dobrý, já se zkouším, aspoň něco opravím. Došly mě kanonbóly. To nám obou. Asi nemáme. Jako dostal ode mě takových 7-8 střel, jako. Aha, došly mě kanonbóly. Ježišmane, ty mi to hodil do obličeje. Promiň. Dobrý, zabil jsem další chapadlo. Dobrý, mám kanonbóly. Bude mlátit, bude to bolet. Dobře, jsem dole. Ty kráso. My máme takový štěstí. Nice. Došly náboje. Dobrý, tohle dám. Vedle, kurva. Jak se můžu netrefit, když je 2 metry ode mě, tyjo? Určitě se cuká jak to. Jak želé. Tyvaro. Pojď vynášet vodu na chvilku. Jo. Ne, dobrý, dám to v pohodě, sorry. Panika. V pohodě. Já jsem taky panikařil, když jsem ho viděl. Jo, máme tu
tu do zděry a budu opravovat teď chvilku střílej. V pohodě, další chapadlo dole. Už mu zbývá jenom tři. No, jenom. A, už náboje. Wow! Tyhle, tak tečem hodně, teď tečem fakt hodně. Ale já to zatím dávám. Už štěstí, ty on udělal 4 díry tady totiž. Další chapadl dole. Jaký nic nevidím, dobře. Jdi zde, máme na lodi, prosím vás, otravuješ. OK, myslím, že mi nasává. Ale I don't care, I kill him. Problém je, že už nemáme plaňky. To fakt? Jo, a voda jede teda nahoru jako kráva. Já se pokusím to rychleji zabít. Dobr! Jsi někde v lodi? Ne, loděl mě. Mačká nás. Já vím. Aspoň jednu dírku. Konec? Nevím. Jo, my ho dali. My ho dali. Super, tak teďka ještě máš nějaký prkna. Master Kraken Hunter, super. Cože? Jsem ho zabil sniperkou. Frajer. Už jak legendární pirát. Snad se trefíš sniperku. Snad se trefíš do krakena, který je velký vzpůsob moře, tyma. Dobrý, měli bychom se možná někde, anebo ne? Tyjo, fuj. Fujte to jako... Ale kraken. Ne, fakt? Je to ale tamhle je tak nějaký hezký loot. Bone. Crate of bone. Nice. To je super loot. Je tady, tady někde kraken. Jo. Kraken. No. No aspoň jsem si jednoho krakena. Toto teda... Jožku, mě to dost vytěsilo. To se nedivím, být na tom sám, tak to nedáš, no. Jako... Slibil se, že nenatočím Brigantino jakože solo proti Krakenovi, ale typy to. To nevím, no. To bude jiné, to bude jiná ta. Žralok za tebou? To se mi líbí, ta hudba. A jsme v prdeli, víš to? Co, proč jsme v prdeli? No, máme dost toho, děci. Jo, šárp? Ne. Ne, aha, kotvu nahoru a plujem. Rychle pryč. To se mi líbí, a ta hudba. Ale k nejbližšímu ostrovu. Já myslel, že to je, že na mě úplně... Hele, řekni, kde je nejbližší ostrov, jedem tam. A tady na boku je outpost, když tak. Kde? Tady kde, na, kde? Napravo, napravo. Jo. Já zkusím je rozstřílet s tím, co máme. Ale nevím, počítám, že to vyjde. Na to nemáme dost. A ještě by se tak trefit. Kde já plítváš tím jak... Dobře, dobře, spočítáme zásoby. Nic. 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 OK. Nic. Ale tak můžem si dát novou loď? Máme 7 cannonballů. No, dojď to na ten outpost. Jedu na outpost, ty vem barel, skoč s ním někam, někam ho schovej. A ty kráso, 3 na jednou letěj. Počkej se kurnu, možná tady máme něco. Já se nechci sednout. Tady je kraken akorát v té lodi a 27 woodplanků. Beru ten gunpowder trošku dál. A parkujeme na ostrově.
Jo? Zaparkujeme na ostrově a necháme to potopit. Beru gunpowder do ruky tím pádem. Jo. Aby se mi něco náhodou nestalo. A vem toho krakena ještě. Co tam je, sakra? To jídlo. Kašlu na krakena, já chci, aby se udržel gunpowder. Jo, ale ten kraken je upečený. No jo. O, ježišmarja. Zvracím kabdu. Dávám kotvu, ať to daleko neujede ten loot. Teda jakmile se víc vracím pořádně. Au! Dostal jsem cannonballem do zadku. Freaky Dusty, co to je? Tak, odevzdáváme loot? No, no, tak jako. To jinýho. Gunpowder jsem schoval, tak snad bude v pohodě. Víš, co jsem říkal, že skeletoním vytriguje, když máme loot? No. Dvě skeleton lepky, skeleton dust. Prakticky tři nejzácnější věci na lodi. Skeleton dust? My máme něco takového? Jo, teď jsem to prodal za 4000. Aha.